Takže dám šneka, mám to hezky natrénovaný, jsem pěkně rozjetej. A hned jak to najdu, tak to tam pustím. Reject check. Trelí, jedem. Super tajný heslo. Jaka jsem posral, ani nedojel. Jak to? Co se stalo? Viděl jsem to, neviděl jsem to, já ani nevím. Armák, ne? Juplen, Pizan, Alpes Rally, no. To bude otázka, jestli přežiju vůbec ten začátek. Mátoň, to bude, to bude. A ještě je to tam dvakrát, jo. No tak uvidíme. Není tady nějaký průser počasí. Snad ne, vypadá to na dráji všichni. Tak let's go. Jo, ještě musím ty vaše pitička, jo, na dufíka. 3, 2, 1, jeď. Na rad stára. Pravá 3, utáhne 1, přes horizont. Levá 4, dlouhá, utáhne 70. Jste mě stáli asi 3 vteřiny. Pravá 3, dlouhá, utáhne 70. Levá 3, pravá 4, do, přes horizont, 30, pravá 1, dlouhá, 60. Levá 5, levá 3, neřeš, 100. Pravá 3, levá 4, utáhne, 30. Jo, tak to Porsche si nedojel, šneka, jo, ok. Levá 3, utáhne, zúží, pravá 4. Aspoň bude o co jet. Levá 3, utáhne 30, levá 4, pravá 3, 60, pravá 3, utáhne 1, levá 5, 160, pravá 5, neřeš, levá 4, utáhne 120, pravá 3, utáhne hodně dlouhá. Přes horizont, levá 5, dlouhá, utáhne 2, 60. Pravá 1, dlouhá, otevírá, pravá 5. Levá 1, dlouhá. Pravá 1, 40. Levá 3, utáhne 2, 50. Levá 6, utáhne. Přes horizont, 120. Pravá 5, 30. Levá 5, 80. Přes horizont, pravá 6, levá 5. Pravá 5, hodně dlouhá, utáhne 3, 120. Přes horizont, pravá 5, dlouhá, 50, levá 6, do, přes horizont, 160, levá 6, dlouhá, utáhne 3, 180, levá 6, utáhne, 180, pravá 5, utáhne, 80, pravá 5, levá 3, zúží, 250, A tady bude potřeba se trošku poupravit si rozpis. Pravá 5, 60. Plně neodpovídá. Pravá 4, dlouhá, utáhne. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, 30. Levá 4, dlouhá.
4, dlouhá. Pravá 6, 40, krátká. Pravá 3, řízní. Levá 3, 50. Pravá 3, utáhne, 80. Levá 1, 180. Levá 5, řízní, 50, přes horizont, pravá 5, utáhne 3, krátká, levá 2, 70, pravá 2, dlouhá, drž, 80, levá 3, 40, pravá 4, hodně dlouhá, utáhne 2, 100, levá 5, utáhne 200. Pravá 5, dlouhá, konec utáhne 350. Pravá 4, 200. Levá 3, dlouhá, utáhne 1, 100. Pravá 3, dlouhá, utáhne, pravá 3, 30. Levá 3, utáhne, 100. Pravý vracák, 30, levá 4. Pravá 3, 60. Levá 4, dlouhá, utáhne, 180, bacha. Pravá 4, 30, levá 1, poloviční, 80. Pravý vracák, 50. Pravá 2, 40, levá 3, utáhne, 30. Pravá 3, klikaté, 60. Levá 3, utáhne, 30, pravá 3, 30. Já jsem se bál, že trefím ten stromeček tam. Levá 4, 60. Levá 5, dlouhá, 120. Levá 5, 60. Levá 3, zúží, neřeš, 80. Levá 4, 150. Pravá 5, dlouhá, jo, přes horizont, 30. Levá 5, 70. Pravá 3, utáhne, 40. Je to trochu sype. 140. Pravá 5, 250, bacha. Pravý vracák. Levý vracák, 50. Pravý vracák, 40. Levá 4, utáhne, 120. Bacha, bacha, levá 4, pravá 2, utáhne, 30. Levá 5, 50. Pravá 5, 40. Levá 3. Za cílem, dobrý. Je brďo, 24, no. Teda nic moc. By to chtělo svůj největší baleťák v Porsche. Ale tak jako každá cena se cení, jako jo. Když si kameru otočí do pravého okénka. Můžeme to zkusit, hele. Uvidíme, co to udělá. Ty
25. z kolika? 31, no. Nic moc, teda nic moc. 7.49, kolik měl nejlepší. 6.11. A je pravda, že jsem se tam čtyřikrát přetočil, takže to mi se bylo hodně, hodně bodů. No každopádně, jsem tady akurát se Jackem, sice 16 vteřin ztráta, ale tam furt je o co hrát, jako. Tak si dáme Bizán. No to nebude úplnej bizár na Bizán. Body jsou furt dveře. A samozřejmě, že body jsou furt dveře, to je začátek teprve. To byla taková zahřívací rzeta. Jsem se chtěl trochu roztančit, víš co, a teď už to půjde samo. 3, 2, 1, jeď. Levá 5, pravá 3, dlouhá, zúží. Levá 2, zúží, 40, levá 5. Pravá 5, levá 2. Možná i to tančení, no. Levý vracák. Uvidíme, jak se to vyvine. Pravá 3, utáhne. Levá 6, do, přes horizont, 70. Pravá 3, zúží, konec utáhne. Levá 3, řízni, přes horizont. Krátká, pravá 3, levá 3, řízni, zúží. Pravý vracák, levá 5, krátká, pravá 3, řízni, 60, levý vracák, pravý vracák. Jo, tyhle ty vracáčky třeba, to je jako s tím kulatým volantem jedou úplně krásně. Zase to hezky dám, pravá 5, na autobusáka, na pohodu. Klikaté, 60. Levý vracák, 40. Klikaté. Pravý vracák, 120. A člověk ani nepotřebuje ručku. Levá 2, dlouhá, dokola, utáhne. To mě spíš zabila. Pravá 1. Levý vracák, pravá 3. Levá 4. Pravá 3, dlouhá. Levá 3, zúží. Levá 4, do. Pravý vracák. Pravá 5, 50. Levý vracák, 70. Levá 5, 50, levá 3, neřeš, pravá 2, 50, pravá 5, bacha, 60, drž se uprostřed, do, přes horizont, pravá 3, zúží, uvnitř pozor, do, levá 2, pravá 4, neřeš, levá 4, zúží, pravá 3, levá 2, levá 5, pravá 2, levá 5, levá 4, pravá 1, poloviční, 80, levá 2, neřeš, zúží, pravá 1, levá 2, otevře, utáhne, pravá 2, zúží, levá 3, 70, levá 2, zúží, pravá 4, 120, levá 4, neřeš, 80, bacha. Levá 4, levá 3, zúží. Pravá 3, dlouhá, utáhne 1, 50. Levá 3, levá 3, pravá 3, zúží, levá 4, pravá 3, utáhne.
pravá 3, zúží, levá 4, pravá 2, zúží, levá 3. Ne. Oh, díky bohu. Pravá 4, krátká, levá 3, 160. Levý vracák, 60. Krátká, levá 3, 40, pravý vracák. Levá 4, zúží, 80. Pravá 4, dlouhá, utáhne 1, levá 2, dlouhá, dokola. Vylomený kolo nevadí, s tím se furt dá jet. Pravá 1, 50. Jakud nezhasne motor, tak to jde. Levá 3, utáhne. Pravá 6, jo, přes horizont. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Krátká, pravá 4, levá 2, řízí. Levá 4, zúží, pravá 1, levá 1, utáhne. Pravá 3, 80. Pravá 5, levá 4, zúží, cíl, dáme to ještě jednou. 17. místo, no to je trošku vylepšení aspoň. Nic extra, jedu s tím jak s hnojem, ale aspoň tam nebyla žádná jako mega krizovka, kromě teda toho ťukanečku na kolo. Ale dobrý. 17. místo, dobrý. Tak, celkově 22. Hele, tam body furt tam hrajou. Pak máme Jacka, tady máme Jacka. Trošku odskočil. To budu muset dohnat. Opesřelý. Doufám, že je to ta jde z kopce. Kdyby mi to náhodou někde chcíplo. Na bombený dveře, ale jinak dobrý. Tři, dva, jedna, jeď. Bacha, 40, retarder zprava, 50. Levá 5, krátká, pravá 3, levá 1, dlouhá, otevře, utáhne, minus. Kope, 70. Pravá 5, bacha, levá 5, zúží, do, pravá 1, dlouhá, klouže. Pravá 2, stop, minus. Ufala. Ale netrefil jsem ten traktor, dobrý. Utáhne, kope. Levá 4, utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá 4, dlouhá, dokola, utáhne, potom neřeš, 160. Klikaté, pravá 5, 150. Bacha, drž se vlevo, retarder zleva, 200. Právě. Pravá 5, dlouhá, 120, utáhne 3. Levá 6, 70, krátká, pravá 5, jo, levá 2, neřeš, levý vracák. Pravý vracák, rozšíří, 80. Krátká, levá 3, krátká, pravá 4, levý vracák, neřeš.
Pravá jedna, nezeš. Pravá dva, nezeš. 70. Bacha. Levý vracák. Pravá jedna, nezeš. Levá 6, 120. Levá 5, 60. Pravá 5, dlouhá, 200. Drž se vlevo. Bacha, bacha. Retarder zleva. Pravá 2. Levá 2, 60. Levá 2, pravá 2, 80. Levá 5, 50. Bacha, bacha, pravá 6. Utáhne, jo. Levá 2, nezeš, dolík. Levá 2, nezeš. Přes horizont, krátká, levá 3, potom nezeš, pravá 3, hodně dlouhá, utáhne 1. Drž se uprostřed, 150. Levá mírná, krátká, levá 5, řízí, levá 4, dlouhá, utáhne 1, 50. Levá 5, dlouhá. Pravá 3, jo, pravá 1, otevře, utáhne, 100. Pravá 5, řízí, 100. Levá 5, dlouhá, utáhne. Pravá 4, utáhne, poloviční. Levá 5, utáhne. Levá 4, utáhne, 120. Levá 3, nezeš, pravá 1, nezeš. Levá 6, 160. Pravá 4, přes horizont, krátká, pravá 3, zúží, levá 3, poloviční, venku pozor, 100. Pravá 4, nezeš, utáhne 3, zúží, levá 5, 200. Bacha, pravá 5, nezeš, přes horizont, jo, velký skok, pravá 5, 80. Levý vracák. Pravá 5, levá 2, zúží, pravá 3, pravá 5, utáhne. Levá 6. Pravá 6, 100. Levá 5, utáhne, přes horizont, zúží, pravá 4, nezeš, klikaté, 140. Bacha, přes horizont, levá 3, nezeš, pravá 4, klikaté, 300. Bacha, bacha. Pravá 3, utáhne, jo, pravá 1, jo, krátká, pravá 3, nezeš. Rovně, 160. Pravá 5, přes horizont, drž se vlevo, pravá 4, zúží, jo, levá 2, nezeš. Pravá 3, 70. Levá 3, utáhne, pravá 3, řízí, levá mírná. Zdár, Marťa, zdár. Přes horizont, levá 4. Tak co, už jsi taky pořídil volán. Pravá 4, řízí, 60. Pravá 5, utáhne, levá 2. Pravá 2, 40, chyba, přes chyba. Horizont. Levá 5, 100. Levý vracák, dlouhá. Krátká, pravá 4, 80. Pravá 4, utáhne, levá 3, zúží. Já bych bral všechno najednou. Krátká.
krátká, pravá 4, krátká, levá 3, krátká, pravá 3, levá 3. Tři monitory, volant a rovnou to rozjezd. Žádný troškaření. Pravá 3, dlouhá, dokola, utáhne, levá 4, neřeš. Levá 3, utáhne. Pravá 4, řízí. Pravá 4, jo. Levá 4, dlouhá, utáhne. Pravá 4. Krátká, pravá 3, řízí. Jo. Levá 5, neřeš. Bacha, pravý vracák, neřeš. Levá 4. Levá 5, dlouhá. Tak ultrawide na autíčka je fajn. Pravá 4, řízí. Levá 3. Pravá 4, řízí. Cíl. To mám vyřezal tady. 19. No. Ale ty brdě, ztrácím přes minutu, to je strašně moc. Moc. A kde pak máme Jacka tady? Ty brďo, to měl teda pěkně. Nadělil skoro minutu tady. Ale celkově 20, jo? Za 20 už je bodík, mám pocit. Je to bodování je stejný. Mám to půjde gravel, teďka bude gravel, OK. Ten by mi možná mohl sednout o trošku víc než asfalt. Potřebuju se u něčeho uklidnit, no tak to nevím, jestli je tohle to zrovna to nejlepší pro tebe. Ale furt lepší než nějaká Liga Legend. To je mrtvá hra, to už bych úplně odinstaloval. Tři, dva, jedna, jeď. Pravá dva, utáhne, poloviční. Levá 5, krátká, bacha, přes horizont, jo, pravá 5, dlouhá, utáhne 4, zúží, levá 1, dlouhá. Pravá 1, 70. Levá 5, 60, levá 1. Krátká, pravá 4, jo, přes horizont, stop. Levá 6, jo, přes horizont, levá 3, levá 5. Já tady nemluvím zprostě, víš, to je family pět, friendly dlouhá, content. Jo, přes horizont, utáhne 4, 40, přes horizont, linie, levá 3, zúží. Pravá 4, utáhne, zúží. Levá 4, dlouhá. Přes horizont, jo, pravá 4, dlouhá, 80. Levá 5, pravá 3, řízí, 60. Pravá 4, levá 3, bacha, přes horizont, pravá 6. Levá 1, 120. Levá 5, krátká, pravá 1, otevře, utáhne. Krátká, pravá. Přesně tak, tlumíčko, duha a tak. Levá 4, 60.
Levá 5. Jenom všechno krásný. Levá 3. Pravá 3. Zúží. Levá 4. Levá 4. Jo. Přes horizont. Pravá 3. Řízí. Levá 3. Neřeš. 60. Levá mírná. Přes horizont. Pravá 4. Utáhne. Řízí. 70. Brzda. Pravá 6. 70. Pravý vracák. Levá 6. 80. Ty vole. No to kouže trochu víc. Ten si myslel. Levý vracák, levá 5. Pravá 4, levá 3, utáhne, pravá 5, bacha bacha, levá 3, utáhne, jo, pravý vracák, 80. Pravá 4, zúží, jo, přes horizont, levý vracák, 30. Pravá 6, brzda, levá 5, jo, přes horizont, pravý vracák. Levá 4, utáhne, jo, levý vracák. Pravá 3, řízí, levá 5, 140. Pravý vracák, 70. Pravá 5, dlouhá. Za cílem, dobrý. Je zase tam přede mnou o vteřinku. Takhle ho nedoženu, to není možný. No samozřejmě, že bych nelhal, já nikdy nelžu. Vždycky řeknu čas, kdy bude stream a přesně v ten čas to je. To bych se nedovolil lhát třeba, že jo. Nebo uvést jiný čas, nebo já nevím, dokonce zpozdit, nebo tak něco. To není vůbec mi podobný. Já mám už svýho streamu rovnou, že obsahuje časté nadávky na klení. A to tady nepotkáš, tady je family friendly content. Pro všechny, jo? Bez nadávek. Jenom samý krásný věci. Nevím, jestli se mi chce úplně kupat nový volant z obchodu. Hele, my tím můžeme v komunitě klidně nějaký starší za nějakou menší cenu. Teď jsem zrovna tady to měl volant pro kamaráda, taky jsem scháněl. A někdo ti určitě něco prodá, ale tady ty základní modely lidi často třeba koupěj, jo, a pak to upgradujou. Takže se toho zbavujou třeba i v relativně jako prostě novým stavu, jo. Takže určitě se dá sehnat ta levnější a přesně tak, je to úplně sluníčkový. My si pomáháme, máme se rádi, neklejeme, prostě si užíváme závody. Sluníčko svítí. 3, 2, všechno je fajn. Jeď. Levá mírná, 50. Pravá 5, 80. Pravý vracák. Levá 5. Levá 4, dlouhá, utáhne 2. Civic Cube za 27 000, no nevím, jestli to je úplně entry level, pravá ale pět, dobře. 60. Pravá 3. Levá 3. Pravá 5. Pravá 3, 70. Levá 5. Levá 1, dlouhá. Pravá 5.
3, utáhne. Pravá 3, 40. Levý vracák, 100. Pravá 5, utáhne 3. Levá 3, řízí. Pravý vracák. Já bych chtěl taky investovat více, ale není co. Pravá mírná. Levý vracák. Pravá 6. Levá 3, řízí, 40. Levá 5. Pravý vracák. Pravá mírná, 150. Pravá 3, řízí, 100. Levý vracák, 140. To je pravda, dopíku, aspoň nezatěžuju zbytečně ten mozek, že jo. Pošetřím ho, on pak díl vydrží. Pravý vracák, levý vracák, 40. Pravá 2, rozšíří, 60. Drž se vpravo, jo, přes horizont, 60, levá 6. Levá 6, řízí, 70. Levá 5, řízí, pravá 6, levá 4, zúží, pravá mírná, pravá 3, 60, levá 4, dlouhá, konec utáhne, 180, levá 4, řízí, 80, pravá 3, utáhne 2, pravá 3, levá 4, řízí, přes horizont, levá 4, řízí, pravá 4, 160. Levá 5, 40, pravá 4, 100. Levý vracák, 80. Levý do háje, co zatáčíš doprava? Porsche pravý jak vracák, Marcel, ty jo. Levý vracák, 80. Pravý vracák. Pravá mírná, 120. Levý vracák, 80. Pravý vracák, 100. Levý vracák, 60. Levá 5, bacha, 40. Pravá 5, 30. Pravý vracák. Pravá mírná, 60. Levá 5, řízí, pravá 6, dlouhá, konec utáhne, 120. Levý vracák, 100. Levá 5, řízí, bacha, pravá 6, řízí, levá 5, pravý vracák, 100. Pravá 5, dlouhá, 140. Přes horizont, pravá 5, 120. Zahlídl jsem koutkem oka nějaký slovíčko Logitech, tak jestli si tam psal něco o Logitechu, tak říkám jenom nebrat. Pravá mírná. Mění ti to v chatu vysvětlit. 80.
Pravý vracák. Pravá 6, 120. Levý vracák, 80. Pravý vracák. Pravá mírná, 100. Levý vracák, 80. Levá 3, utáhne. Pravá 5, řízí. Levá 5, 80. Pravý vracák. Pravá mírná, 120. Levý vracák, 80. Pravý vracák, cíl. Jo, to 14. Jsem přečekem, pozor, jsem přečekem, sice asi o 2 vteřiny, ale... Už je na čase začít stahovat trochu. Jo, takhle, že lidi na tom Facebook Marketplace to hážou za dobrou cenu. No, oni to hážou za dobrou cenu, protože to koupili a zjistili, že je to shit, víš. Proto to pak hážou za dobrou cenu. Ten ložitek jsem hodil z okna. Ale určitě to. Určitě do začátku nějaký Thrustmaster T300 TSPCčko nebo něco takového staršího. Když pohledáš, tak je to rozhodně 100x lepší než jakýkoliv ložitek. Master TMX, no jako teoreticky jo, ale já bych začal spíš na té 300, no. Tam už podle mě není ani takový jakoby cenový rozdíl někde u nějakého bazarového kousku. U toho Thrustmasteru třeba máš tu výhodu oproti třeba tomu Logitechu, že kdybys třeba potom chtěl upgradeovat jenom třeba na silnější tu základnu, tak už budeš mít třeba volant a ty Thrustmastery spolu prostě fungujou, jo. Prostě vyměníš to na jakoukoliv základnu v podstatě, kromě asi tam jednoho modelu, na který to nejde. A prostě už pak nemusíš kupovat všechno nový, ale máš už třeba máš ten volant prostě, i kdyby ses třeba pak rozhodl, že chceš, já nevím, koupit direct drive prostě, tak třeba ten Thrustmaster ho má taky. Sice někdo jako němu má takový předsudky, zase jsou lidi, kteří říkají, že je úplně super, tak to nevím, jak to je, já jsem to neskoušel, ale určitě tu T300 jako začáteční volán bych doporučil asi teď tak nějak jako úplně nejvíc. 3, 2, 1, jeď. No, ten poměr cena výkon je tam podle mě mírná, asi nejlepší, co můžeš do začátku chtít. Levá 4, ostrá 70. Levá 5, dlouhá. Pravá 3, utáhne 2, poloviční, uvnitř pozor. Levá 5, dlouhá, otevírá, 80. Klikaté. Levá 5, 60. Bacha. Pravá 3, utáhne 1, levá 5. Levá 4. Pravý vracák, 100.
mírná, utáhne 80. Pravá mírná, 140. Levá 6, dlouhá, bacha. Levá 4, klame. Levá 4, dlouhá. Kope, 70. Levá 4, hodně utáhne, dlouhá, dlouhá. Pravá 5, dlouhá, utáhne 4, 80. Bacha, bacha. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, kope. Pravá 3, 70. Pravá 4, dlouhá. Pravá 6. Kope, 80, brzda. Levý vracák, 200. Netrefo, děkuju. Levá mírná, kope, pravá 6, levá 4, levá 3, zúží, pravá 5, klikaté, 120. Tak já jsem samozřejmě nemyslel novou té přístupu, levá 4, já jsem se bavil o těch bazarovkách, že jo, když pravá začít. Pravá 4, dlouhá, utáhne, 450. Pravá mírná, 100. Levá 4, pravá 4, utáhne. Pravá 2, zúží, kope. Levá 2, neřeš. Pravá 5, 60. Kope. Levá 6, 50. Bacha. Levá 2, pravá 1. Levá 6, neřeš, stop. Pravá 6, přes horizont. Pravá 5, ostrá. Pravá 3, stop. Pravá 6, levá mírná. Levá 6, utáhne, hodně dlouhá, 120. Pravá 5, krátká, řízí, 150. Horizont, drž se vpravo, rovně, 150. Levá 5, dlouhá. Pravá 3, 80. Horizont, zúží, pravá 4, utáhne, poloviční, 180. Levá mírná, 120. Pravá 6, 100. Levá 6, 80. Pravá 4, neřeš, otevírá, 140. Vůbec neutíká, ještě 13 km. Levá 4, utáhne, 100. Pravá 4, krátká, 160. Brzda, levý vracák, pravá 3, 140. Levá 6, utáhne, 300. Levá mírná, 80. Pravá mírná, bacha, pravá 6. Levá 3, otevírá, bacha. Levá 1, dokola, 180.
Levá mírná, přes horizont, 100, bacha. Pravá 5, utáhne, přes horizont, 80. Pravá 5, dlouhá, utáhne 3, 100. To nebo taky nejlevnější řešení, jak začít jezdit, třeba je namontovat si myš, že jo? Horizont, drž se uprostřed, 80. Přes horizont, levá 5, zúží, venku pozor, pravá 4, 100. Levá 3, řízni, 180. Levá 5, nezeš, pravá 6, nezeš, 120. Bacha, pravá 1, 70. Pravá 2, řízni, 60. To jo, my to nevidíme a přitom bychom si měli všichni do svých civilních aut namontovat myš normálně. My tam kroutíme volantem, víš co? Úplně zbytečně a přitom bychom tam měli mít myš. Pravá 1, na asfalt, levá 2, otevře, utáhne. Pravá 3, nezeš, levá 3, FPV myš. Levá 3, utáhne 1, zúží, 120. Levá 3, řízni, na šotolinu, jo. Levá 2, řízni, pravá 6, 120. No, tato RB to se táhne víc jak ta Olympo, já. Ostrá, bacha bacha, pravý vracák, 160. Hit. Pravá 5, přes horizont, uvnitř pozor, 70. Levá 6, řízni, 100. Levá 5, nezeš, 180. Levá mírná, řízni, pravá 5, řízni, 80. Pravá 2, 180. No, za půlkou jsem, ale jenom těsně teda. Bacha, bacha, levá 3, utáhne, venku pozor, levá 6. Levá 4, řízni, 120. Pravá 1, 200. Bacha. Pravá 3, řízni, levá 4, řízni, 120. Levá 4, řízni, utáhne. Levá 5, potom neřeš, 200. Bacha, levý vracák, neřeš, 140. Bacha, pravá 1. Je tam už tam zatáčka. Levá mírná, 160. Nemám dobrý zkušenosti. Pravá 5, levá 4, utáhne, uvnitř pozor, pravá 4, nezeš, 300. Pravá 6, levá 3, nezeš, zúží, pravá 6, pravá 5, 160. Bacha, levá 2, zúží. Pravá 4. Levá 4, řízni, 70. Uvnitř pozor, pravá 4, utáhne, venku pozor, nezeš, 100. Horizont, drž se vlevo, 80, bacha bacha, levá 4, zúží, utáhne, pravá 3, nezeš, pravá mírná. Levý vracák, 100. On nevadí, Falko.
My tady nemáme žádný restrikce na jazyk, hele. Ani nemáme žádný check only nebo tak něco. 80. Pravá 4. Levá 3. Utáhne 60. Levá 2. Pravá 3. Kope 100. Levá mírná. Pravá 6. 350. Pravá 6, utáhne 80. Levá mírná 70, opatrně, kope, pravá 5, minus 80. Pičuzny tady. Pravá 5, 160. Pravá 5, kope, 120. Levá 3. Levá 5, do, pravý vracák. Levá 4, nezeš, 80. Pravá 5, nezeš. Pravá 6, utáhne. Krátká, levá 4, pravá 4, nezeš, 160. Pravá 6, 100. Levá 5, utáhne, levá 4, zúží, pravá 3, dokola, 100. Pravá 2, levá 5, dlouhá, 120. Utáhne, pravá 2, neřeš, uvnitř pozor, 120. Bacha, bacha, brzda, levá 4, řízni, pravá 3, zúží, do, levý vracák, neřeš, pravá mírná, 80. Levá 6, krátká, pravá 2. Přesně tak, my jsme tady tolerantní, duhový sluníčko. Levá 3, a nemluvíme zprostě. Krátká, levá 5, zúží, pravá 2, klikaté, pravá 2, kope, 100. Pravá 5, levá 6, pravá 4, levá 3, řízni, pravá 3, 100. Pravá 2, neřeš. Fail. Levá 6, neřeš, 100. Levá 4, minus, zúží, pravá mírná, 70. Levá 3, utáhne. Za cílem, dobrý. Začek je desátej. Krásno, to mi pěkně teda, pěkný útek. To se mi nelíbí, to se mi nelíbí. Oh, tohle bude prdel.
Nebo taky ne. Hej, ale Kubic nemá ten set snou. A ten gravelový by mohl fungovat, ne? Bude prdel. Za 7,5, hele, záleží taky to, co je k tomu za volant třeba, no, nebo pedály, no. Kdyby to byl ten základ, tak je to jako moc, ale záleží, co k tomu třeba je za volant, no. To by nějaký dražší. 3, 2, 1. Kdo pak mi to koupí perníček? Jed, just to take shake a two. Shake D. Pravá pět, neřeš. On to i čte, jo. Pustí. Pravá šest. Alko, díky moc, díky moc. Levý vracák, 40. Já ti zavodněnu tady zatancuju na sněhu. Pravá čtyři, přes horizont, pravá mírná, rozšíří, 70. Levá 6, do, pravý vracák, 60. Levá 3, 70. To jsou věci do fíku, co? Levá 5, stop. Pravá 3, stop. Levá 6, přes horizont, do, pravá 2, neřeš, 60. Pravá 3, dlouhá, do. Levá 4, pravá 6. Levá 6, přes horizont, pravá 4, 60. Levý vracák, 70. Levá 5, neřeš, 50. Pravá mírná, 60, kope, pravá 4, do, levá 6, řízni, 60. Pravý vracák, 60. Levá 6, do, pravá 6, 50. Levý vracák, neřeš, 50. Pravá 6. Do, levá 5, 70. Pravá 2, dlouhá, 50. Levá 2, 80. Pravý jsem dva, získal nějaký odznak. Levá 6, 70. Gratuluju, Falko, gratuluju. Jsi uprostřed, skok, 80. Levá 5, 50. Pravá 4, do, levá mírná, 70. Levá 3, stop. Pravá 4, dlouhá, 30. Levá mírná. Skok, možná, levá 6, pravý vracák, do, levý vracák, zúží, 70. Ježiš, co je tohleto? Levá 3, 70. To je zatáčka vypůjčená z mlínku, ne, tohleto, tam je taky nějaká takováhle blbina. Bacha, pravá mírná, pravý vracák, neřeš, do, levá 4, neřeš, 60. Levá 5, 80. Pravý vracák, 40.
Levá 5, jo, pravá 6, 40. Levý vracák, 60. Pravá mírná, jo, levá 6, 50. Pravý vracák, 80. Drž se vlevo, pravá mírná, jo, levá 2, 40, pravý vracák, dlouhá, 70. Levá 2, kope, 80. Levý vracák, utáhne, 40, pravý vracák, nejdeš. Druhou stranu. Takhle před cílem jsem to ještě otočil, no vidíš, toho děka jsem mohl stáhnout jenom vteřinku a 0,3 jsem stáhnul. Tak to mě mrzí, to mohlo být lepší. Dvanácté místo, no, tak to není špatný. To je za body. No, takže udržet to, udržet body. Tu máme Blanare. To je moje nemesis. Blanare a má to ještě po druhý, OK. Bude má to nic z druhé strany, že jo. A tady zase netrefím ten tunel určitě. A už to vidím. 3, 2, 1. Jeď. Levá 3, dlouhá, dokola, utáhne. Pravá 3, utáhne, 60. Skok, stop. Horizont, drž se vpravo, 120. Levá 2, 80. Levá 4, dlouhá, utáhne 3, pravá 3, mínus, levá 3, dlouhá, otevírá, 60. Jeď. Brzda. Levá 6, dlouhá, drž. Přes horizont, nevím, do pravý vracák, mínus 160. Pravá 4, utáhne přes horizont. Krátká, pravá 5, 80. Dokola, levá 2, 160. Přesně tak, to by se Subaru nestalo. Krátká, pravá 3, přes horizont, krátká, levá 4, do, pravá 3, dlouhá, utáhne 1. Levá 3. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Dokola, levý vracák, 100. Levá 2, 50. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, přes horizont. Pravá 3, dlouhá, utáhne 1. Krátká, levá 4, 60. Krátká, levá 6, linie, levá 3, utáhne vracák. Pravá 1, dlouhá, dokola. Levá
5, dlouhá, utáhne 3, přes horizont, 60. Levá 3, 80. Levá 3, dlouhá, utáhne 1. Pravá 4, dlouhá, utáhne 3. Levá 4, utáhne. Pravý vracák, otevírá. Krátká, levá 3. Krátká, pravá 3, přes horizont, 160. Levá 3, utáhne, 70. Pravá 6, 100. Pravá 4, utáhne, přes horizont, 150. Brzda, dokola, pravý vracák. Levá 6, 80. Levá 4, dlouhá, utáhne 2, do. Pravá 3. Levá 4, utáhne, poloviční, 70. Levá 2, 80. Horizont, 80. Velký skok, drž se vlevo, pravá 3, utáhne, levá 3, dlouhá, utáhne 2, pravá 3, utáhne, levá 1, otevírá, 3, 60, pravá 3, utáhne, přes horizont, zúží, krátká, levá 3, do, pravá 4, 50, krátká, levá 3, zúží, pravá 5, 50, dolík, pravá 6, levá 4, přes horizont, do, pravá 3, levá 3, dlouhá, konec utáhne, 2, do, pravá 2, krátká, pravá 3, bacha bacha, levá 5, přes horizont, do, pravá 4, utáhne, levá 1, pravá 3, utáhne, poloviční, bacha bacha, brzdí levou, pravá 6, přes horizont, drž se vpravo, levá 3, pravá 4, levá 3, utáhne, 1, pravá 4, utáhne, do cíle, levá 4, za cílem, dobrý. To je 248, tak tomu bych se asi taky vyhnul. To taky nemá. Taky nemá tu variabilitu s tím ekosystémem, myslím. Ok, co to tady píláš? To je pětistovka se dvěma rymama, jo. On by měl pěkný to. Měl lepší než... Tomu nemůžete doporučovat takové věci, aby měl ty vole něco lepšího než já mu to pak tam budu instalovat a budu mu instalovat něco lepšího než mám já, jako no to nejde. Nejde. Do fíku to je skvělý nápad, hele. To je skvělý nápad do fíku, to se mi líbí, hele.
Počkejte, já jenom tady potvrdím platbu a hned se vám budu zase věnovat, jo? Tak má to dvě. Ještě náhodou mám přesně na prodej zrovna základnu za 7 s volantem formulovým a tam co to je, driftovací nebo tak něco. 3, 2, 1, jeď. Levý vracák, utáhne 50. Pravý vracák, utáhne 80. Kope, pravá 2, neřeš, 80. Levý vracák, 50. Pravá 3, 120. Levý vracák, 60. Pravá 6, do, levá 6, 60. Pravý vracák, 50. Přes horizont, pravá 4, levý vracák, 80. Pravá 5, levá 6, pravá 2, neřeš, do, levý vracák, zúží, 100. Pravá 3, zúží, 50, bacha, pravá mírná. Pravý vracák, neřeš, do, levá 2, drž se uprostřed. Trošku nachcípáka, ale nevadí. Skok, možná. Levá 4, dlouhá. Pravá 3, rozšíří, 120. Levá 5, 50. Pravá 4, neřeš, 70. Drž se vpravo, skok, do, levá 6, 80. Pravá 4, do, levý vracák. Pravá 2, utáhne, 80. Levá 2, dlouhá, 120. Levá 6, do, pravá 4. Levá 6, 50. Pravý vracák, 70. Levá 6, do, pravá 5, 50. Levý vracák, 80. Pravá 6, do, levá 5, 70. Levá mírná, 50, pravá 4, neřeš, 70. Pravý vracák, 70. Levá 4, 40, pravá mírná. Levá mírná, do, pravá 4. Levá 3, dlouhá, 100. Levá 3, neřeš, pravá mírná, přes horizont, 120. Levá 5, dlouhá, 100. Pravá mírná, 60. Pravá 4, 70. Levý vracák, 30. Pravá 5, 70. Levá 6, přes horizont, do, levá 2. Pravý vracák, 100. Levá 6,
Jo, pravá 6, levá 3, nezeš, 60. Levá 4, hodně utáhne. Za cílem, dobrý. Jasný, Marťas, já se nebojím, ničeho se nebojím. Boj. Tak, 16. místo, nemá to ani dobrý. Děk, já jsem porazil o necelou půl vteřinku. Osmnáctý místo. O 3 vteřiny, jo, o 3 vteřiny a pak už je tam velký teda skok. Po minutu. Ale to 17. je hratelný. 3 vteřiny se dají stáhnout. Tak, Sieversdorf, 8 km. Power stage. Jasně, jdu si pro badíky. 2, 1, jeď. Pravá 1, 60. Levý vracák, nezeš. Začal docela divoce. Kopeček, levá 6, jo, přes horizont, 50, levá 4, 60, pravá 6, váže přes horizont, 100, pravá 2, zúží, levá 4, krátká, 80, levá 2, pravá 4, dlouhá, utáhne přes horizont, 80, pravá 3, levá 5, kopeček, 100, pravá 4, utáhne, jo, přes horizont, poloviční, 60, levá 4, utáhne, 60, opatrně, pravá 1, nezeš, pravá 3, rozšíří, 70. Pomalý, tam jsem ztratil pravá hodně. Pravá 4, levá 1, nezeš, 30, přes horizont, jo. Pravá 4, levá 3, nezeš, 70, přes horizont, rovně, levá 5, pravá 5, krátká, pravá 3, 60, pravá 2, krátká, pravá 3, levá 3, váže přes horizont, klouže, 70, bacha, pravá 3, dlouhá, utáhne, jo, pravá 2, nezeš, levá 5, pravá 6, přes horizont, jo, levá 2, 70, levá 3, pravá 4, utáhne, levá 3, pravá 2, pravá 4, 40, pravá 5, jo, přes horizont, pravá 2, 120, pravá 6, utáhne 4, přes horizont, zúží, díra, levá 3, řízní, přes horizont, pravá 4, řízní, levá 4, pravá 3, nezeš, 60, bacha, levý vracák, řízní, levá 4, pravá 4, levá 2, otevře, utáhne, kopeček, pravá 3, dlouhá, utáhne, otevře, 140,
přes horizont, levá 6, pravá 4, utáhne, levá 6, bacha. Ajajaj. Levá 1, nezeš, pravá 2, klikaté, 70. Levá 1, utáhne, přes horizont. Vypadá to na výpověď, jo, ty brďo. 70. Takže... Palko full time streamer. Přes horizont, jo, levá 4, hodně brzy. Utáhne, jo, pravá 2, levá 6, 200. Drž se vlevo, levá 5, skok, pravá 6, drž se uprostřed, 80, ty krávo. Pravá 3, levá 3, drž, dlouhá, drž. Otevře, utáhne, přes horizont. Levá 4, 70, krátká, pravá 4, bacha, krátká, pravá 3, do, pravá 2, neřeš, levá 5, 60, levá 2, pravá 2, dlouhá, dokola, levá 2, neřeš, pravá 5, levá 3, neřeš, bylo úplně přežehlený. Levá 3, přes horizont, 140. Skok, 180. Bacha, bacha, levá 5, dlouhá, utáhne 1. Tady určitě pár lidí skončilo, bych si vypnul. 40. Velký skok, pravá 1, řízí. Přes horizont. Levá 2, řízí, 80. Levá 3, řízí, pravá 3, řízí, levá 3, utáhne, 200. Ne. Jako na body by to stejně nebylo, ale... Škoda. Přes horizont, pravá 3, 50, drž se vlevo, skok, 60. Levá 3, dlouhá, otevře, utáhne, jo. Pravá 1, neřeš, 60. Levá 4, jo, přes horizont, pravá 6, horizont, levá 3, neřeš, poloviční, 80. Pravá 2, řízí, kope. Levá 6. Přes horizont, pravá 6, levá 3, řízí, pravá 3, skok. Za cílem, dobrý. No a jestli pak jsem toho Dardona tam předjel, aspoň u ty 3 vteřinky. To mě teď zajímá, body z toho nebudou. Já předjel, je přede mnou, sakra. Tak nic, no. To bude 18. místo. To je za kolik? Za 5 bodů, myslím, nebo tak nějak. No dobře, tak to byl Šnek. A... Dáme teda toho Shakedowna ještě od Falka.